Dámy a pánové, je mi ctí a potěšením, že naším dalším hostem je světová extra třída hokeje, pan David Pastrňák. David Pastrňák, kdyby náhodou někdo nevěděl, je jeden z předních hráčů NHL, ale i jeden z předních českých hokejistů ve světě. Nějaký odborníci vás hodnotili letos jako druhýho nejlepšího? No, nějaký hokejový? Já nevím. To je jedno. Tomu rozuměli. Je to dobrý, ne? Je to dobrý, no. Je to dobrý. Byl tak nervózní, mě holky chtěli přepudrovat, že jsem tady zapomněl dárek pro vás. Tak to je vzadu, když tak potom. A z čeho jste byl nervózní? Ne, to, toho, z toho pudru, jako, a make-upu, jako, jsem nikdy nemal na sobě. A já myslel, že vy se líčíte trošku. Ne, to ne. Ne? No tak na tu módu si potrpíte, to je i vidět z toho klobouku. To, taky sranda, teda jsem taky nestíhal. Tak ale už to nesou. Jo, hele, no jo. Jo, já teda vím, že nejste velký hokejový fanoušek, ale dres jsem vám musel přinést, protože... To je krásný dárek. No jo. A teda jsem rád. Tak děkuju moc tak krát, to je krásný. Děkuju. Krásný dárek. Já bych vám za to mohl dát vaječnej koňák, kdybyste chtěl. No, a takový to slabonku, jako i dětský. Já jsem se nikdy neměl vaječnej koňák, ne. Musím říct. Ne? Ono se tomu říká vaječnej koňák, ale on to není koňák. A on tady ani není, takže tady není ani vaječný. Ne, tady je. Já myslím, že ho vychlastala technika už. Jo. Ne, ne, ne. To si můžete dát taky. Tomu ne takovej No tak bude klidnější holčička. Ne, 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 ne. Já jsem nikdy ani moc alkohol nepila, ale... Ona bude klidnější. Ne, tak to je takový vánoční pití vlastně pro děti a mladý hokejisty, jinak to nikdo nepije. Něco spadlo? Do toho? Ne, to je jenom na tom stole, a to vylížem potom až. Jo. Počkejte, já na to vezmu jiný skleničky. Já na to vezmu takový, ty vám připomenou váš rodnej Havířov, ne? Ty budete znát z dětství. No. No jo. No jo. No, tak to se bude povídat potom, ale teďka. Jo, to nás odsud potáhne technika. Jo. Že už je to nebaví. Tak vy nechcete? Já? No. Já ne, děkuju moc. Ne. Tak dobře, tak no, Davide, na góly. Teda, jo? Tak, a na zdraví. Na zdraví. Tak, na zdraví. Tak jo. No, no jo. Takovej dětský, jako jsem opravdu. Jsem slyšel, jak tam ty foťáky teďka. Jak jsem si to dal dopustit, tak najednou to tam cikalo. Tak bude, no tak hokejista chlastá. A to se dá teď, jako, že to byla voda, ne? No, ne. Tady, chcete vodu? Vodu máte tady. Tak. Zkusím. Ale prosím vás. A já řídím, takže já nemůžu vodu. To jste teď neměl říkat, jako. To jste teď neměl říkat. No ale tak, zatím vám to jde výborně. Teď se to trošku pokazilo kvůli tomu koronáči, že jo? Jo, takhle. No. Vy jste někde zmiňoval, že jste měl asi 20 testů nebo kolik? Měl jsem, no. Já jsem chtěl být teda hrozně dobrý kamarád. Vlastně jsme vytradovali Ondru Kašeho k nám do týmu a on vlastně neměl u nás byt. Tak jsem ho pozval ke mně domů, že jo, samozřejmě on to chytil, takže jsem potom, jelikož jsem byl blízko k němu, jsem musel být dlouho v karanténě. Dlouho v karanténě kvůli němu, jako. Že to, prostě to hodím na něj, no. Promiňte, co to máte na tom klobouku napsaný, jo? Asi nějaký čísla, no, jako, že jsem prostě, tam je 2000, no dejte si ho na hlavu klidně. Ne, tam je firma, aha. To ale není firma. Je? Je tam, jo. Tam je jméno firmy. Jo, tak to řekněte, ne? No, ne, reklama dobrá. Já to řeknu, ale oni to vypípají, jo. Jo, takhle. Připravte se na pípnutí. Ale je tam plank. Ten, to neznám ani. No tak vy máte klobouk, ani si ho nepřečtete. Pokom to máte, ale... Počkejte, já vždycky ztrácím tady. Jo, už to mám. Já tady mám fotku, jak vy máte ty svoje obleky. A jdeme na to. No to je dobrý. Ne, já s váma to chci zkonzultovat trošku, no. Protože vidím, že vy... Tohleto.
A já to chci probrat z bandy. Mě oblíká bandy. Vy se oblíkáte sám, ne? Já se oblíkám sám, no. Nemám na to peníze zatím. Zatím. No, zatím. Ale ne, tak ono je to extravagantní. Tohle je třeba velmi extravagantní, ne? No, to jsme vymysleli během 30 minut asi s Krejčou tady. Jo. A šli jsme prostě do obchodu a koupili jsme si to. Koupili. No, ale vy někde zmiňujete, že vlastně jste si všiml ve Švédsku, nebo kde, že byl nějaký kolega hokejista, který chodil vždycky výborně oblečený? První rok jsme měli spoluhráče Lou Eriksona, ten každý den přišel v něčem jiným a trošku jsme se chytli do řeči a prostě se mi to začalo nějak líbit. A... No, to já to chápu, no tak zase to lepší než to, co zmiňujete, toho jsem si všiml taky, že ty já amici chodí... Řeknete... Ne, ty amici chodí furt v tom no, to je hrozně. Bundě. Já myslím, že řeknete, že je to lepší než to, co mám dneska na sobě, to jsem myslel, že to taky. Ne, to ne, no tak je to extravagance a je to tohle třeba výstřední a proč ne? Proč by jako všichni měli být jako myši, že jo? No. Ono to je taky dobrý, to poznáte hned, proti jakým soupeřům jdeme hrát, ne? Jo. Tady to vidím se smějem, tak to je St. Louis. Jo. No, to je hrozně, jako já už to poznám tady podle toho. No. Tak dobře. No, tady tak je to... Vánoční, to je Toronto, to vím, že dám gól a... Tohle. No, to vím, no. Aha, a ale tohle? Tam, no, to je minuta, dostanu gól proti Montrealu, to vím. Dobře, no ale vy si to objednáte, nebo si to necháte ušít něco? Musím říct, že ze začátku jsem si to nechával ušít a přišel jsem na to, že jsou to vyhozené peníze, takže si objednávám fakt přes internet levné obleky. Máte nějakou krizi s prachama teď? Mám hroznost, nedostal jsem výplatu 9 měsíců. Ale jo, jakože vlastně ta, i ta konfekce může být dobrá. No mě totiž jako mám postavu, že kdybych měl jako mahmud, já totiž ty buchty nemám, no. Takže mě sedne všechno na ten tělo. No já to mám tělo, taky že? Tak, já se dokonce umím přizpůsobit. Takže mě, když přinese šaty, já se přizpůsobím velikosti, aby mě byly, no. No, to máme, no. To máme stejný, jako protože... Abych na tom ušetřil. No, ale řekněte mi tak, vy jste odešel velmi mladý, až nejdřív jste šel do Švédska, že jo? Do Švédska. A to vám bylo kolik, 15? 15, nějak to léto jsem akorát měl 16 let, no. No to musel být docela zahul, ne? Ty první, tam jste byl 2-3 roky? Byl jsem tam 2,5 let, no, a bylo to náročný, samozřejmě v 15. Do cizí země. Starat se o sebe bez jazyka a ještě jsem nedostával žádný peníze za to, že jo. Prosil jsem mámu o každou korunu, každý týden. A přes, ani nebyl FaceTime ještě, takže nebylo. Skype, tak říkám, přes Skype nauč mě palačinky, tak jsem se naučil palačinky. Jo. Dal jsem je na snídaní, na oběd, na večeři, na svačinu, na všechno. Palačinky, ne, jednoduchý, prostě mléko, mouka, ano. Levný, že jo? Levný, takže... no, a je to rychle. No. Akorát, že po půl roce nějak člověk už má někdy toho dost. A i to slovo jemu začíná být malinko nepříjemný. Já jsem si to vylepšoval, jako postupně jsem se to naučil i přehazovat ve vzduchu. Jo, vy jste, jo. Takže já jsem si to vždycky nějak ochutil. No. Ochutil, no a pak jste šel, už ze Švédska jste šel do Spojených států, že jo? Jo, rovnou, no. Ne, ale rozdíl je to velký, to Švédsko a Amerika? Je, ale jelikož už jsem uměl anglicky, tak to bylo trošku lehčí a... Já myslím třeba tréninkově a tohleto, trenér. To si ani nemyslím, jako to ne. Česko a Švédsko bylo největší rozdíl, tréninkově. Jo, jo. No, tak... Jo, to vy někde zmiňujete, že tady se v posilovně jako... Já to šulil všechno, šulil. Co se dalo, no. No, 10 jsem udělal 7 a... Že jo. A v tom Švédsku se... Prostě to nešlo, no. Nešlo, oni... Tam ne, že by to trenér prostě sledoval, tam se sledovali ti druzí kluci od tebe. Jo. Že já, když jsem udělal 8, tak mě tam prostě seřval nějaký Švéd blondětej, kterému jsem nerozuměl nic, ale řekl David na konci, tak já jsem spetřil. Říkám, dobrý, udělám ještě 2, no, tak... Jsem udělal 2. Jo, že oni si to hlídají sami? Hlídají sami, ne. Jsem byl překvapený, ale jak jsem říkal, díky bohu, že jsem tam byl a naučilo mě tohle. No, no tak oni jsou naučení a namotivovaní bojovat o ten výsledek sami, že jo? Než to my máme ty tendence, když nám někdo to přikáže, že ho trošku ošulíme, no. Ale pak jste musel být překvapený sám, jak se vám dařilo, ne? Ten začátek úplný. No, tak jako samozřejmě jsem překvapený, jsem byl štěstí nějaký bylo, že jo. Jsem tam nějak přitoulal pár gólům a najednou jsem byl tam, kde jsem byl, takže překvapený velice a jak říkám, jako já ten hokej miluju a užívám si to a dělám to pro lidi. Oni vám to někdy vytýkají. No a mě to je jedno, ale... Ale to já chápu. No, protože říkají... já, kdybych pro ty lidi nehrál, tak bych nikdy nepodával takový výkon, jako podávám. A oni říkají, že si moc hrajete místo, abyste efektivně dávali jeden gol za druhým, nebo co, a soustředil se na hru a na obranu a takový. Hmm. Ale tak já si myslím, že to je důležité, že to mě to podobný divadlu. Jako já si myslím, že já mám jako velkou vlastnost, je ta soutěživost, jako v mým těle je obrovská. A myslím si, že bez ní jako bych nebyl tam, kde jsem. Hmm. A
kvůli toho jako říkám, že já se tím musím bavit a ať si lidi myslí, co chcou. Prostě já stejně tam na tom ledě vždycky nechám všechno, co je ve mně, takže ať hraju pro jakkoliv, tak takhle to je. Helejte, já mám pak takovou jednu věc, ta mě hrozně vždycky leží v hlavě. To je to plivání na té střídačce. Znáte to? To je hrozný, no. Ne, mě to nevadí. Tak je to sportovní výkon, jde tam o všechno, ty chlapi jsou úplně vzhůru nohama. Co pak je? Pardon, já jsem vás nechtěla rušit. No, ne, dobrý, dobrý. Já dobrý. Jenom Rumínku odnesu babičce. No, kdybyste se vrátila jenom. Aby jsme vás nerušili. No. A se vrátili. Ne, ale víte co, to plivání mě hrozně zajímá, protože já to vždycky pozoru na ty střídačce, oni jde, protože ono to má takovou machrovinu trošku, jako. Ne, to vůbec, jako já si pamatuju právě, když jste takhle řekl, že mi to někdo vytknul, u hymny třeba, že to dělám u hymny, jo. Ale jde o to, že mě to ani nepřijde, já ani nevím, že to dělám. Já vím, no. Že, protože vy se tak... Vyhecujete, ale... Ne, vy se tak hydratovali, že máte tolik vody v sobě, že prostě plivete tu vodu. Já nevím ani. Já to ani nedokážu ne, vysvětlit. Já to ani nevím, že to děláme, ale vím, že tam prostě stojíme a plivem. Já pak už ani nevnímám tu hru, já se soustředím jenom na to flusání. protože, no ne, to jsou machrovský kousky někdy. On některý udělá jako v oblouček. Já neumím. Ale ne, ale tak já to beru, že to je přirozená součást toho zápasu. Ale mám k tomu takovou jako chlapskou závist trošku, protože já tak jako dětsky flušu, tak je to takový uplivnutí, jako když vám je špatně nebo co, než to tohle je silácký flusanec, to je jako... Já jsem mi to taky učil mojí přítelkyni, ona učil neuměla to... plivat, no. No tak to jsem rád, tak to zkusíme spolu. Ježiš, až takhle, jo. Se napiju teda. Seďte, nepočkejte, dáme si to jako, že jsme hokejisti. Dobře, tak jo. Ježi, já se na to těšil, že konečně přijde někdo, kdo umí flusat taky. Moniko, jestli máte to, tak můžete jít kousek stranou, protože... Jo. Se nebojí. To ne, my jsme profesionální. Já půjdu do středu teda, no, přesně tak. Asi, abych to nebyl. No, vám dám plnou, ne? Tak jo. A teď děláme jako, že hokej jsme na střídačce. Já jsem jako přijel z ledu, jo. A musíte jako dýchat. Hrozný, co? To byla strašná škoda, to vyplivnout jako. Ne, ale vy jste tak málo. A ukažte mi pořádnej takovej jako Stanley Cupovej flusanec. To nejde, jako potom zase byste měl plný pupek vody, jako. To, jako pořádně, to tam neumíme. Tak. No ne, no, flusnou to jako Stanley Cupově nějak. Teď mám rekord, teď je čas na vás. Ty krásno. To už nedám, ale. To už nedám. Ty vole. Jste byl jak Maršán teďka. Paráda. Ježiši, to byla dobrota. Díky moc krát snad to tady někdo vytře. Tady přece nejsme na kluzišti. No a hned jsem měl taky... Ono je důležitý být vedle, ty chlapi vedle, protože čeká to trošku... Máte na klobouku trošku... Vodičky. No, vodičky. To je voda, ne? To je voda, to se vyskne. Ale člověka to taky posílí, když je v tom mužském jaksi sevření a týmu, tak má větší kuráž. Je to tady. Rolba. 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 Prosím vás, oni taky se zaobírají těma vašima zubama, to jste si všimnul. Já vím, no. No a proč, jako? No, tak je tak to zajímavý to... oblouček, co máte tam. Mně se to vybilo, totiž tak jsem z toho hned opravil samozřejmě. A, podruhý, a to vás po třetí, prašil někdo holí nebo co? Holí mě praštili, takže jsem z toho opravil, že jo, po prvý, po druhý, po třetí. Ale čím víc, jako ono mi to vždycky vypadlo. A vždycky, když jsem šel k zubaři, tak to bolelo víc a víc. A oni vás třikrát praštili takhle? Nebo tak oni, když vám už dají ty fake zuby, no. Tak ono to pak už je lehký jenom, že jo. Jo. Stačí něco malinkýho, jenom loket. Jo, loket nebo něco a hned je to venku. To vypadne, no. A čím víc jsem tam chodil, tak ty nervy, jako to bolelo víc no, v těch zubech. No, to je hnusný. A říkám, prostě... No a ono to je zajímavý. No ono to je zajímavý, ono to vypadá, že to jste se tak narodil. A to je dobrý jíst jako špagety, že jo, s tím jako. Jo, jako, že tam máte takový... Můžete mít zavřenou pusu a... Pusu a je tam no, takový jo. Proplus, jo, jo, je jako. To tam. Prosím vás, řekněte mi, jak je třeba ten Ovečkin?
Je jako musím říct, že je fakt obrovský. To jsem jako nikdy z té televize nebo jako malý dítě, jak jsem ho sledoval, tak jsem nevěděl, tak je fakt obrovský a docela jako velký objem taky. Takže jsem, jako, jsem se postavil k němu na buli poprvé a říkám, ty vole. Já 70 kilo, ne? 70. Ale to mám z Dendu, jako z Denda je jako vysoký, cháru jako týmu, takže já jsem byl nějak tak zvyklý, ale u toho Ovečkina si pamatuju jako do dneška, že jsem to fakt nečekal, že je tak vysoký a v objemu je velký. No a on je ještě hrozně dobrý, že jo? A je dobrý, no. Takže srážečka s Ovečkinem. Nic, vyhejbám se, jdu na střídat. Jede Ovečkin, já střídám. Já jsem viděl tu srážku s Jágrem, tak já střídám. Jo, to stačí, že jo. No ne, tak to on působí jako takový hokejový zvíře v podstatě. A dobře, a taky nemá zub. Taky mu chybí zub. U něj se spíš divím, když má zub. Protože na to kašla vody jak živa, že jo? Úplně. Ale jako z hlediska hokeje je to teda monstrum ohromný. Je. Nebo obdivuhodný. Obrovský tak, obrovský respekt. Jak jsem říkal, kolika mám otázky, že vlastně jsem vyhrál letos nejlepšího střelce s ním. No. Jestli bych to radši vyhrál sám, tak já jsem říkal vždycky, že radši, že mě to těší o to víc si to s ním dělit jako s takovým hráčem, než abych to vyhrál sám. No, ne, to je velehráč, ale vy jste mu teda dobrým sekundantem. No. Jak říkám, já nevím, štěstí, ve správném čase na správném místě, nebo jak se to říká, ne? A vy jste z Havířova, ne? Z Havířov, no. Vždycky to... Havířov, ne, vždycky moc ne. Jsme přijeli jak hujerovi dneska. No? Normálně jsem tady zavřel rodinu, no. Tak to je správný, ale tak tam to začíná. Vždycky včas na správném místě, ano. Začíná to v Havířově. Přesně tak. Jsme na vás hrdí a děkujeme vám. David Pastrňák!